Na přelomu října a listopadu 2015 se v Jablonci nad Nisou uskutečnil již 29. ročník celostátní přehlídky scénického tance mládeže a dospělých pod názvem Tanec Tanec 2015. Tuto přehlídku z pověření a za finančního přispění Ministerstva kultury a za finančního přispění Libereckého kraje pod záštitou ministra kultury Daniela Hermana a statutárního města Jablonec nad Nisou pořádali Nipos Artama Praha a taneční a pohybové studio Magdaléna Rychnov u Jablonce nad Nisou OS, spolupořádalo Městské divadlo OPS Jablonec nad Nisou, Eurocentrum SRO Jablonec nad Nisou, Art pro prostor ZS Rychnov u Jablonce nad Nisou a Muzeum skla a bižuterie Jablonec nad Nisou. 29. října proběhla v Městských lázních jako prolog inscenace tanečního a pohybového studia Magdaléna Rychnov u Jablonce nad Nisou s názvem Onegin byl Rusák. V objektu lázní byla také nainstalována výstava fotografa Ivo Mičkala, který již dlouhá léta přehlídku dokumentuje svými uměleckými fotografiemi. V pátek 30. října se na Jablonecké radnici konalo uvítání vedoucích souborů. A to byl také jediný okamžik, kdy se nám podařilo zachytit velmi vytíženou celkovou koordinátorku a tajemnici přehlídky Alenu Crhovou. Všechny přítomné uvítal v Jablonci nad Nisou náměstek primátora Pavel Svoboda. Po tomto uvítání obvykle říkává pár slov celkový koordinátor přehlídky Jiří Lesl. Ten však letos před přehlídkou onemocněl a tak za něj zaskočila paní Ludmila Relichová, která má na starosti organizační zajištění přehlídky. Pozdravy z chorvatského Čakovce předala všem paní Carmen Jambor. Program přehlídky probíhal v Městském divadle Jablonec nad Nisou a diváci viděli ve dvou večerech celkem 20 choreografií z celé České republiky a dvou hostů ze zahraničí. Vystoupili zde belgický soubor Ballerino Lemberg, taneční a pohybové studio Magdaléna Rychnov u Jablonce nad Nisou, malé taneční seskupení Brno Základní škola a Základní umělecká škola Karlovy Vary Manas, soubor Základní umělecké školy Sedlčany Legarm, Klášterec nad Ohří Základní umělecká škola Šumperk Flash T.J. Sokol Jaroměř
Velký soubor základní školy a základní umělecké školy Karlovy Vary, chorvatské studio Vivona Čakovec, absolventky základní umělecké školy Šumperk, základní umělecká škola Vítězslava Nováka Jindřichův Hradec, Intro Postřelmov, základní umělecká škola Sezimovo Ústí, taneční soubor Puls střediska volného času Opava, Parau Parau Jablonec nad Nisou, Sono da Sola z Jihlavy a Prahy, Six Trutnov, BT Studio Pardubice, a GEN základní umělecká škola Žďár nad Sázavou. Na konci druhého večera proběhl krátký telemost mezi divadlem a Jiřím Leslem, o kterém jsme se již zmínili, že před přehlídkou onemocněl.
ale přeci jenom si se dočká, všichni čekají na to, až je pozdravíš. Takže já všechny zdravím a přeji zdraví do tance v příští sezóně. Bouřlivý potlesk na závěr jasně ukázal, že ačkoliv organizace byla perfektní, někteří lidé jsou prostě nenahraditelnými osobnostmi. V neděli 1. listopadu se konal v městských lázních závěrečný epilog. Tady však musíme trochu odbočit. Secesní budova městských lázní v Jablonci nad Nisou v současné době velmi chátrá. Naštěstí však existují lidé, kterým její osud není lhostejný, a tak vznikl spolek mladých umělců z Jablonce nad Nisou s názvem Art pro prostor. Ten se snaží budovu zachránit a oživit ji. Prolog a epilog 29. ročníku celostátní přehlídky scénického tance mládeže a dospělých Tanec Tanec 2015 se tak odehrály v působivém prostředí městských lázní a zároveň ukázali, že budova stojí za záchranu a naznačili i možný směr jejího budoucího využití. Vraťme se však zpět k epilogu přehlídky, kterým se stala choreografie Hmatatelná křehkost základní umělecké školy Klapkova z Prahy 8. Tato choreografie začala vznikat v rámci rezidenčního pobytu Ceny města Jablonce nad Nisou, udělené v roce 2014. Touto choreografií 29. celostátní přehlídka skončila a všichni se již nyní mohou těšit na její jubilejní 30. ročník.